Je mi 5 let. Ošumím palec nahoru a dolů. Jsem v mateřské školce. Mám všechno a kámoši přetrumfnu. Hele, čo mám? Já mám větší autíčko. Dal jsem mu herdu do zad, aby věděl, že to moje je luxus. Máma mi koupí ještě a palec dolů. Paní učitelka neřekla nic. Otočila se na patě a pozbírala všechny hračky, co byly rozšlapány na zemi. Seděla v nich holčička, hrála si s panenkou, co neměla ruce. Kdo ti je vzal? Rozplakala se a vystříhala z papíru malé ručičky, co se podobaly křídlům andělů. Co tady blbneš? Osopila se učitelka. Jdi si hrát, je tam Lego a stav. Udělala se mi ručičky, víš? Nepotřebuje je. Postav auťáka velikej. Kluci se pošťuchovali a házeli palec dolů. Holčička utřela slzy a udělala fakáče. Byla jejich. Bylo mi 5 let. Maminka mě pohladila, objala a vzala do náruče. Tulila jsem se k ní s medvídkem. Půjdu si hrát? Jú. Vyšli jsme ven a louka voněla jako mámin dech. Vedli jsme se za ruce a povídali si. Vidíš? Co? Tam nahoře je sluníčko. A já jsem také tvoje sluníčko. Ne, ty jsi má láska. Co to je láska? Maminka mě objala a přitiskla. To je láska. V louce jsme procházeli vysokou trávou a rosa mi zmáčela punčocháče. Pojď sem. Posadila se mě na klín, zula sandálky a ohřívala mi nohy. Malá ručička v její dlani byla domovem. Aniž bych tenkrát znala jeho význam. Uvnitř 5leté duše rozkvetly kopretiny.